Mým dalším hostem v rámci 30 rozhovorů o svobodě je mladý muž, který studoval v roce 1989 žurnalistiku, patřil k vůdcům revoluce, také se stal ve 22 letech členem parlamentní komise pro dohled na vyšetřování událostí 17. listopadu, o čemž napsal knihu Polojasno. Teď je zvláštním velvyslancem České republiky pro otázky energetické bezpečnosti. Václav Bartuška, vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. Jaké bylo ráno Václava Bartušky 17. listopadu 1989? Normální školní den, žádná očekávání. Jak to? Vždyť se přece vědělo, že odpoledne něco bude. Tak to je jasně, a předtím byla ještě ta škola. Takže normálně do školy a potom odpoledne na Albertov. Samozřejmě. A vaše ráno dneska? Velice podobné. Takže škola? Ne, to ne. Je to sváteční den a myslím si, že je dobré si čas od času připomínat, jak nesamozřejmé je to, co dneska máme. Když se ty věci začaly dít, vy jste vpadl přímo do centra dění. Jaké to bylo, když najednou člověk se ocitne jako mladý v pozici vyjednavače, v pozici člověka, který může něco ovlivnit, i když by ho to třeba ještě před pár týdny nenapadlo? Tak nikdo z nás neměl žádnou zvláštní zkušenost. A vždycky rád se říkám, že kdyby Václav Havel nám navrhl 25. listopadu rozpustit státní bezpečnost, to bychom mohli akorát říct, no fajn, a kde vlastně je? Že my jsme znali Bartolomějskou, kde nás vyslýchali, znali jsme Pankrác nebo v Ruzyni, ale kde reálně sídlí, ne. Moje práce byla primárně v té oblasti státní bezpečnosti. My jsme ji rozpouštěli v únoru roku 90 a v dalších měsících. A zkušenosti jsme měli vlastně všichni stejné, to byli dizidenti nebo studenti nebo lidé z běžné populace. Nikdo z nás o tom nic pořádně nevěděl. Všichni jsme se učili za pochodu. Kdo byl nejlepší učitel, který v tomhle oboru vám mohl proti těm starým vlčákům nějakým způsobem poradit? Mě strašně pomohl Otakar Motejl, známý advokát, který byl členem naší parlamentní komise prvních pár týdnů, pak se stal velmi rychle předsedou nejvyššího soudu Československa. Ale to je pán, kterého jsem si nesmírně vážil a myslím, že mě strašně sklidnil, protože my jsme byli z té radikální části studentstva, která chtěla zakázat KSČ a soudit jak Keše a spol. A on, myslím, že velmi dbá na právo a zákon a hlavně na to, aby byla nějaká základní spravedlnost. A stále mi vysvětloval, že už jenom to, že jsme dokázali ten režim zvrátit a převrátit, byl obrovský úspěch. A abychom nezastali víc nenávisti, než bychom dokázali potom zvládnout. A mělo k tomu tehdy dojít, k tomu zákazu KSČ? Těžko říct, já nemám rád ty kdyby. Respektuji, my jsme velmi respektovali Václava Havla a další lidi z dizentu, ale oni byli asi mnohem tolerantnější, než jsme byli my. Což je dobře, měli větší životní zkušenost. Já mám jeden starší zvuk jako nahrávku, myslím, že z roku 1995 vaší, pojďme si společně poslechnout. Asi jsme čekali, že nám s tím vším někdo pomůže. Ten někdo nepomohl, protože nemohl pomoct. A my začínáme pomalu chápat, že si budeme muset pomoct sami. I když ještě nejsme zcela schopni asi pochopit, co to vlastně znamená, pomáhat si sami. Já prostě věřím, že tahle země se dostane zpátky někam, kde snad kdysi byla, nebo zpátky na nějakou slušnou úroveň. Ale protože jsem skeptik a protože jsem asi viděl příliš mnoho, tak tuším, že k tomu povede velice hnusná a nepříjemná cesta. Tak to omlouvám se, to byla nahrávka, myslím, že z roku 90, nebo možná nejpozději z roku 91. Stejně se smál Šimon Pánek, když sám sebe poslouchal na těch starých páskách. Proč se smějete vy? Protože je vždycky zvláštní slyšet hlas toho nadšence z roku 89 či 90. Něčem jsme měli, myslím, velkou pravdu v tom, že ta cesta bude dlouhá. Na druhou stranu myslím, že jsme dokázali mnohem víc, než jsme si tehdy byli schopni vůbec představit. Ještě pořád jste skeptik, co viděl příliš mnoho? Když přihlédnu k tomu, že jste velvyslancem České republiky pro otázky jaderné, tedy energetické bezpečnosti. To se nedá srovnávat. Já jsem v těch 21 letech procházel svazky státní bezpečnosti, četl jsem hlášení, které psali děti na svoje rodiče, milenci jeden na druhého, kolegové navzájem. To byla strašná zkušenost. Vedle toho je dnešní práce v zásadě normální, pohoda. Já si vzpomínám na vás té doby, protože jsme byli v kontaktu, mluvili jsme spolu a zdálo se mi, že to nedokážete unést.
protože si vybavuju popelavého, věčně nevyspalého Václava Bartušku, který mluvil úplně stejným hlasem, jako zněl hlas tady na té nahrávce. Jak se s tím člověk srovná, že naši spoluobčané jsou takoví, že naši spolužáci na nás donášeli? Já bych to zase jako nepřeceňoval. Tam hlavní úkol byl opravdu v tom zajistit, že listopadová změna neskončí najednou nečekaně v lednu či únoru nějakým protipřevratem. Protože pro většinu studentů skončila stávka zvolení Václava Havla prezidentem na konci prosince 89. A vysvětlovat kamarádům a spolužákům v lednu, či ještě třeba v březnu, že pořád je tu několik tisíc ozbrojených lidí, kteří tvoří páteř toho režimu a že třeba je postupně odzbrojit, propustit od civilu a zajistit, že vůbec budou nějaké svobodné volby v červnu 90, to byla celá těžká práce. Na druhou stranu byla to úžasná škola života. 30 let uplynulo. Jaké byly? Já myslím, že to byly nejšťastnější léta v dějinách téhleté země. Nejdelší mír, jaký zažili české země, nejdelší doba svobody za mnoho století. Udělali jsme nějaké chyby a jestli ano, tak jaké? Ježíš Maria, každý dělá chyby, pro Boha. Zrovna v tenhle ten den bych nepřeceňoval chyby. No ne, já myslím, že možná zrovna v tenhle ten den je dobré si říct, že prostě chyby byly a mě zajímá, kde je vidíte vy. My jsme strašní sebemrskači, my Češi. My pořád vypočítáváme svoje chyby a poklesky. Pojďme se aspoň jednou za 30 let říct, že jsme něco dokázali. Tohle není vůbec málo. Před 30 lety jsme žili v zemi, kde byla nesvoboda, lidé byli ve vězení pro své názory, byli jsme součástí poměrně otřesného východního bloku, který se propadá do větší a větší bídy. Dneska jsme součástí vyspělého světa, máme okolo sebe samé přátele. Mladí muži nechodí na dorky na vojnu, aby se učili, že mají v den D zautočit na západní Evropu a dojít během 6 dnů k Atlantiku. To je přeci fajn. Mm-hmm. No, podle průzkumu společnosti NMS Market Research pro paměť národa hodnotí jednoznačně kladně dobu po roce 1989 jenom 36% lidí nad 40 let. A v těch průzkumech je ještě spousta dalších velmi zajímavých věcí, třeba to, že jednoznačně kladně sametovou revoluci právě hodnotí jenom takhle málo procent. Váš komentář k tomu? Já myslím, že je málo kdy hodnotí člověk něco jenom kladně. Ale to, že ta změna, která proběhla před 30 lety, byla pro tohoto změna pozitivní, o tom jsem vůbec přesvědčen. Kde budeme za 30 let? Nevím. Kde bychom mohli být za 30 let? To si řekněme za 30 let. Václave, vy jste mohli jít do politiky, ale neudělal jste to. Uděláte to, nebo je ta šance, že to uděláte ještě někdy v budoucnu? Tak mně přijde důležité, aby byla taky nějaká státní správa naplněná lidmi, kteří věří ve svobodu a v to, že tahle země patří na západ. Posledních 13,5 roku pracuji ve státní správě a přijde mi důležité, abychom tam byli. Takže nemusí být každý v politice, myslím. Mm-hmm. Svoboda, jaký definuje Václav Bartuška? Protože dneska tady na Radiožurnálu mám 30 hostů, se kterými rozmluvám o svobodě. Co to je? Asi bych dal rovnoměrně svobodu a zodpovědnost. Určitě je chybou, že se po listopadu 89 do značné míry vytratila taková ta shoda na tom, že země potřebuje některé věci. My třeba zoufali zaostáváme výstavby dálnic nebo rychlých železnic, protože zmizel pojem obecného blaha. Je tu pouze spousta individuálních svobod a strašně málo společného zájmu. Takže úkolem do dalších let je budovat i společné blaho. A já to nezesměšňuji. Já to myslím naprosto vážně. Já myslím, že země, která není schopná postavit kvalitní silnice, má problém. Říká Václav Bartuška, to byla poslední věta našeho rozhovoru. Václave, děkuji vám, že jste přišel. Vy jste ale měl ještě jednu věc na srdci, poprosím krátce, protože je důležitá, tak ji tak vnímám. Tenhle ten den patří všem, kdo před 30 lety začali stávku nebo občanské fórum, či na Slovensku veřejnost proti násilí, mezi Ašem a mezi Laborcema. A všem těm, kdo se odvážili vyjít do ulic před 30 lety, bych chtěl poděkovat. Bez vás bychom tu dneska nebyli. A já děkuji vám, ať se vám daří. Naschledanou.